Takže čau čau lidi, já zdravím novýho videa a dnešní video je to s Jirkou. Čau. Jo. A hrajeme? Mining Madness. Jo jo. Moc to nemám rád. Dám upgradey a tady teď si něco chci koupit. Já jsem si z ničeho nic vydělal nějak 6000. Vůbec nevím, jak se mi to stalo, ale OK. Plán. Jo. To chci trochu... Jak se vlastně přesunuly věci? Klikneš na ně pravým. Jo. Teda levým, sorry. Je to nejde levým. A tady pak ti něco vyjede, ale. No. A co a dáš... move. Jo. Já chci teďka. Tak. Takhle přesunout. Kvečkem je ten, jo? Kvečkem je ten inventář. OK. Čekaj, já jdu k tobě. Teď je musím jenom najít. Jsi to ty? Jo, tady jsi ty. Jo, čau. Hej, cože, co to je? To je upgrade. Cože? Hej, počkej. Nezabíjej mě. Zabij mě, Jirko. A tě nezabijím teď, fakt. Jako to nic nedostaneš, jenom asi... Hej to, ale je, a co to je to modrý? To je upgrader. Jo, a co je to nahoře? Nahoře. Tady... To jsou dropry. Aha, dropry. A kolik stojí? To máš za začátku jeden takovejhle. A jinak stojí ty základní, nevím kolik stojí, to se musíš podívat. OK. 400 korun stojí základní. Ten si koupím. A ten lepší? Já jsem si koupil ještě za 2004. Co? Nevím, jestli to máš. Čekej, já dám F-ko. Aha, ty ještě na... To nemáš. A dám tady, jo, tady 40... Jo, tady vidím za 1500, pak tady vidím... Že je dropper. Je? Ty vogy, ty jsi nějak moc dobrý, jak nějak nechápu stejně. No jo, tady mám jeden dropper navíc, víš. Jo, už vydělávám nejvíc po... kolika? Nejvíc po 32, OK, to je málo. Ale na začátek je to hodně, ne? Ale jako mám hodně málo. 30 bilionů, někdo. Jo no. Jo, už teď mám taky 3 dropry, který jsem měl v inventáři. Tak, ty si je... No, měl jsem 2. Já si otevřu balíček, balíčky. Cože? Nesou balíčky. Tady, víš jak máš nahoře takový... Jo, ten nahoře. Dáreček, no. Jo, tady tak... mám dvakrát nějaký... A tak, a pak klikneš na to. A no. Redem crate. Jo, ty už se mi to... To je kolotoč nějaký, ne? Něco jsem dostal. Ani nevím co. Co jsi dostal? Expand Center Con Beer. Yes. Co? Já jsem dostal upgrader. Teda... Třikrát jsem dostal lepší dropry. Kámo... Tak to je vodost lepší. Oh yes. Mega wow. Šťastný. Stejně to nějak nechápu, to jedno. Ty dropry jsou na to, aby ti to dávalo jako
když máš lepší dropper, no, tak ti to dává lepší ty lepší kostičky, které se prodávají za víc. Jo, já tady mám jenom za 40. No tak ty máš zatím ty nejhorší, jo? Ale z toho se nemusíš nic dělat. A ještě pak... jsem vytočil no. ten, ještě jsem vytočil jeden upgrader. Nebo možná víc, počkej. A můžeš mluvit. Inventář, tady to. Jo, já jsem dostal 2, tak to je super. Tak, teď už by to mohlo víc pracovat. A nebo ještě si tam dám. Ty už prodávám za 11. Jo? Počkej, za tebou, stejně to nějak nechápu. Můžu se podívat klidně, no. Já nechápu, jak to, že takhle vždycky máš takhle lepší, ale... No, aha. To jsem vytočil za spinu, ty bílý. A kolik stojí? Dosá dost. Ty, podívám se. 4600. A ty už máš ty. Hej, já si koupím možná, jak máš tenhle. Jaký? Ten, jaký je trochu rozhrabnej. Ne, počkej, dropper dám a tady, hej, tady je nějaký za 3200, že jo? Ty, hej, já si můžu už koupit za těch 3200. Mám si to koupit? Jo, můžeš. Jo, a pak tady mám upgradey. A ty taky si mám koupit, že jo, pak. No, jo. Popravdě já to nehrál v chvíle, už to hrál hodně dlouho. Já jsem to jenom zkoušel. Jo. Ono to jde i vidět, že to chápeš víc než já. No tak já jsem koukal na videa. Já to ne, no. No to jsem, jako k tomu se přiznám. Já koukal na videa. By mi to mohlo teda jako vydělávat víc. Tam F-ko. To je nezvyk takhle, já jsem dneska byl zvyklý na Skypeu, takže nemusím nic zadržet, tady pořád musím, víš co. To je nezvyk. Ty máš na odposlech, co? Ano. Já už si můžu koupit, jak máš ty, ten dropper. No, tak se ho koup, on je dobrý. Na začátek. Ty vogi, jak se mám tady udělat čisto v inventáři? Nevím. Teda myslíš jako v tom dolním? No. Jak má? No, tak to dáš kvéčko a klikneš na to pravým. Pravým, jo. Tisíc. Jo, dobrý. Teď si to... koupím, když mám 8000. Už máš? Skoro už 10. Tak já teď úplně utrácel. Rotate. Boom. Už začínám prodávat. Víc a víc. Prodávat? No, víc a víc. Já dám to. Upgrader. To je 4000. Tisíc. A co je lepší za těch 500 nebo za těch 1000? Ale to si musíš přečíst. Já nevím teďka, jaký myslíš. Ty upgradery nebo droppery. Upgradey. A jaký máš, jaký
Teďka si chceš jaký koupit? jsou lepší? Třeba za nějakých těch 500 bazik, or, kle a ne. Kupuj si ty basic upgrade. Jo, ok, protože jsem viděl u tebe, tak jsem to kupoval. No to máš od začátku, tady ty upgradery. Ok. A kdybyste určitě chtěli další video, tak určitě dejte like. Doufám 16. Co? To by to jde nějak rychle. No já už mám tady pár upgradeů navíc, víš. Aha. Já už vydělám po stovkách. Ne, jo. Jaký teda? No nevydělávám teda po stovkách. Hej, já, cože? Po 60 někdy. Ale... Hej, a proč tam mám takový červený, jako tam vidím, jak tady jsou speedy, a nemůžu to dát za sebou. Jaký speedy? No, jak ti to takhle jako veze. No. Ty šipky, a třeba tady mám upgrader a to chci dát vedle toho a nemůžu. To je jedno. Dávat vedle toho? Já už vím, já už si nějak poradím. Jo, proč to chci dávat vedle toho? To je jedno. Jsem bohatší jak Jirka. Ty jsi teď? Nebudeš za chvilku zase to, budeš víc bohatý než já. Hej, mně to je jedno, hlavně, že to budu. Hej, co to je? Co to máš? Je tu. Počkej, tohle modrý je zase lepší, jo? Jo, co dražší? To už jsou za 4,5, myslím. To už máš na jeden. Jo, co jsou dražší, tak jsou lepší, že jo? Mhm, dá se to tak někde říct, ne? Ale kupuj si ty zrezlý teďka, jo, pro začátek. Ty jsou sice levnější, ale jsou lepší jak ty bílý. Jak mám teďka, jak jsem vytočil bez... Jak to? Protože vydělávají, já nevím proč, ale vydělávají víc. Aha, hej, tak teď mám ještě jeden dárek, jsem ještě měl, jsem si předtím. Ty vogy. Zase jsem dostal nějakou blbost. Já mám tady nějaký blbosti. Hej, já tady mám nějakou lávovou. Oh my god, fuck. Jo, tady, až tady mám srdíčko, to jsem nějakou dostal. Tady mám nějakou lávovou. Jo, to ne, to zatím nepotřebuješ. Jak to? Já to mám taky, ale nepotřebuji. Ach jo, už jsem si radoval. Jo, mám něco dobrýho. OK, Jirko, jestli chceš, tak se můžeš podívat ke mně. Teď jsem utratil. Jsem utratil. A i. To, co jsi skoupil? No něco. Bum. Ještě po kolika vydělávám. Wow, už po 200 nejvíc. Jsem dobrý. Co? 25 tisíc, nemám 25 tisíc ještě. Ora limit. Jirko, a ještě ti doporučuju koupit si Ora limit. Ale to stojí 20, to je ale 25 tisíc. A co to je vlastně? To je, že můžeš víc oréček. OK. Počkej, já si dokouknu tady na tebe. A co tady jsi skoupil novýho? Ty vogy. Ty upgradery. Ty vogy. Pohoda. Být má ekipa. Nic. Hej, počkej, a kolik stojí tyhle, tyhle? Co? A jak, tak... Ty tím... upgradery? No, ne, to je jedno. Počkej. Jo, vlastně to je jedno. Oh. Já si jdu koupit asi ty zrezlý. Jo, kupuj ty zrezlý. Mě teďka vydělávají asi 451 mi vydělávají. Jak to, ale?
já mám hodně upgraderů, víš? Jo, a čím víc upgraderů, tak víc peněz. Nějak tak, no. Tak já se jdu koupit nějaký ty zrzlý. Kolik stojí? Dropper. Beru ti peníze! Za 2000? Nebo by lepší to, kdyby jsem si kupoval upgradely? Co by bylo lepší, upgradely nebo... Hej, nebo já si můžu koupit už to černý? O, to se nekupuj, to je uhlí, víš, to ti nic ti nevydělává. Nebo, teď nevím. Vím, že jsem si koupil víc upgrade. Já jsem si koupil dva. Já jsem si koupil 8. To bys to nějak jde rychle, ty peníze. No, já už mám hodně upgraderů. Zatáčka, kde je zatáčka? Já udělám tu stejnou chybu, jako jednou. A co jsi udělal? Já jsem si koupil 12 zatáček. No. A stalo mě to 48 tisíc, jo. A já jsem přitom chtěl koupit jenom jednu zatáčku. Aha. Tak to byla asi hodně velká smá, co? Hej, a proč tady to pak free? Jak free? Tady pak, když si chci něco koupit, tak tam je i free. Pak. No. Máš free. Čem? Ty nemáš free. Hej, ale to je blbý. Jak ty, jak jsou tady... Jak se jmenujou? Lalalala... Já tady musím jenom dát pryč. A víš, proč si ty vlastně ještě nemáš vás. No ten na prči tady nejdu posílat peníze. Jak to? A co jsem si měl koupit? Ne, tak až... Jakoby šetři si hodně těch... peněz. 20 tisíc? No, na co? Protože ono pak můžeš mít jakoby lepší limit. Fá. Počkej, ukážeš mi, počkej. Nebo jakoby víc oreček. Když třeba už přesahuješ přes několik peněz, no, tak to... Jo, a kolik to stojí? Stojí to 23 tisíc. Jo. Počkej, dám F-ko, a jak se to jmenuje? Ne, to je v C-čku. Aha, C-čku, to je, no. A tam je úplně dole, máš jakoby ORE limit. Jo, 25, limit. No. Tak 25. A na no, co a to je? To je lepší. Ale nechápu, na co mi to je. To je na to, aby... Abych měl větších, abych mohl mít třeba 1 bilion, nebo takhle, jo? No, jako jo, proto se ti to teď zaseklo, že... Počkej, nebo si dal stop? No, já jsem si to zastavil. Jo. A kolik vlastně má to základní? Do kolika peněz? Základní... Počkej, jak jako základní? No a proč si mám vlastně, já jsem nějak nepochopil, proč si mám koupit těch 25 tisíc? Protože to máš dole ORE limit. No. A to je, když jakoby už přesahuješ nějaký peníze, který už prostě to, tak si musíš koupit ten ORE limit. Aha. Tak chvílo, zatím nějak nebudu přesahovat. A to je docela dobrý, protože aspoň, aby třeba jenom hráč třeba se nekoukal na YouTube a u toho nic nedělal, že jo? Teď jsem koupil hodně. Teď jsem koupil nějakou za hodně. Za nějaký 9000. Kámo, teď já jsem koupil nejvíc upgraderů. No já taky. Pojď se ke mně podívat. Která jestli chceš teda. Počkej, tady jenom něco chci. Okay, tak já si to pustím. Já už vydělávám 1000. Ty se máš. Ale asi, vidíš, jak mi už to jde za Jo. 100 tisíc. Já to.
Mně to jde po 30, po 60, takhle. Prnej si koupím. Jo, aha. Ještě nemám 220 000. Ty vole, co máš? To by ti nějak letí. To je nemám. Jak si mám koupit takový lety, jak se to jmenuje, počkej, jak se jmenuje, Bazikon V Ior. Bazikor? No, tam je, jak máš takový dlažky, jak ti to potom jede. To myslíš ty, takový ty černý. Ty pásy. No. Já to najdu. Jsem koupil z věc za 220 000 a furt mám 100 000. Už chápeš? Ne. A teda ne. Já nevím, co kupovat. Kolik máš? Jo, za chvilku, no. Já teď ale budu asi utracet za ty dropery. No, upgradey. OK. A kupuješ si ty zrazlí, jo? Máš nějaký zrazlej? Mám tady raz, dva, tři. Jo, dobrý. Jo, počkej, a jak si mám vlastně to, ty pásy koupit? Kde jsou? Ty pásy jsou... Conveyors, no. To první. Jo, no. A to máš buď za $10 nebo za 125 a takhle, dále. Jo, ok, díky. Teď jsem utratil mega. A mám 400 000. To je hodně, co? Já nevím, proč mě to štvalo, to sám mě to je. No, buď rád. Jo, sorry, že lidi nevycházeli videa. Byl menší problém. Já jsem byl na horách a pak byl ty prázdný, takže no bylo těžký se. Ok, kupuju si tady ty. Až nám nefungoval Skype a tak. Jeden, tři, dva. Od teďka už nebudem to používat Skype. Mě už se okay, to někde... Okej, zase mi přesahuje tamto. Orely mi. Za 25 milionů, to už nemám. Hej to? Jo, počkej, to by ty vok, já se teď zase musím přesunout Jirko, všechno. Ty teď nemluv. Jo, sorry, já jsem tak, já nejsem zvyklý. A teď musím stopnout. Jo, pojď. Teď si budu hodně kupovat to, ty upgradey, ne, ty dropry. Já už jsem si koupil nějaký brickový, myslím za 6. Ne, za 157. Já potřebuji 4. Jo, ještě potřebuji i pásy. Já si přijdu tak trapně. Proč? Protože jako já tě, jako, že... To je úplně jako kdybych mě ponižoval. No tak ale zase... Já to vlastně neumím hrát, tak asi proto i. Já si chci vypnout chat. Lám, zatím to... OK, tak já si zatím nakoupím uhlový... Jo, to jsi.
Teď si koupit jenom pásy. OK, to stojí, jo, 10 000? Dobra. Já jich tady mám 11, proč to kupuju, ty vogy? Vader. Ura. Ty už to pouštím. Já už to pouštím. Ty vogy. Ty už bych mohl, už by se mi to mohlo vydávat. Jo, ale už mi to rychle koukej, jak mi úplně naskakuje už. A teď jdu zase prodělávat. To Artix MH. Tyhle, ten musí vydělávat. Oni mu dají to, peníze, ještě, ještě si vydělá víc. Za to, že otevírá ty kejsky. No asi ne, za, že si vydělá 20 000 za jeden skin. Nikdy. Aha. To Artix má hodně lehký život. Kdyby nechtěl mít takový. Jdu zapnout a jdu vydělávat. Já teď už vydělávám. Filo, pojď se ke mně kouknout. Hej, už mi to jde rychle, koukej ty. Ty jsi hned naproti? Jo. Já mám to bílý. Jo, už dobrý. Teď jsem si to zastavil. Jdu přes tvoji vodu. Wow. Už by ti to mohlo vydělávat. No už mi to vydělalo za pár. Za 2 minuty mi to vydělalo nějakých 15 000. Fio, koukejte. A víš, že takhle to nerozjedeš. A tak možná. Wow. Líbí se ti má košile. Já vím, že ne. Velice moc. Fio, koukej. Ha! Vidíš to? Já se schválně jdu kouknu k tobě. Haló? Jo, jo. Jo. Počkej, ty máš na tlačítko, nebo to máš na odposlech? Já jsem si dal nahoru mikrofon, co myslíš? A proč? Ne, já jsem chtěl vyzkoušet, jestli si dám nahoru mikrofon. Počkej, ty máš ty stejně jako já? Ne. Hej, ty máš, jak to, že máš dvě dráhy? Dobře, jsem si to udělal. Takhle je zatáčka, takhle a pum. Je, proč to máš blíž? Protože to nejde, ty zatáčky jsou takhle velký. Aha. Ty vogy, počkej, kolik stojí ty zatáčky? Dám F-ko, dám kon. Ale... Jo, tady 4 000. Já se na chvilku mutnu, jo? OK. Kdyby se vám toto video líbilo, nezanechte like, odběr nebo sdílejte, tak zatím čau. Filo, čus.